Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Teď akorát jedu bezudovou televizi pátku. Jestli jste viděli minulý video, jak Pátek vlastně rozboural televizi svoji a chtěl po mně prostě, abych mu koupil televizi, tak jsem mu koupil televizi, jedu akorát z práce. Ano, budete se divit, že jedu v kamionu. Kvůli tomu, že jsem si udělal píry na kamion, pozvu, až budu na místě. Tak jo lidi, jsme na místě. Koupil jsem novou televizi, koupil jsem jí Pátkovi a můžeme se jít podívat na tu televizi, tak jdeme. A jdeme se podívat, pojďte se. Bude teďka asi vypadat blbě, že jí má přívěsovalka, bych jí jako v kamionu narval. Pojďte se podívat. Tou televizi jsem si tady koupil Pátkovi. Tady značka LG. Teď jdeme předat Pátkovi, takže. Tak jo lidi, jsme na místě. Máme tady tu televizi LG s Ruslovou a teď jdeme zaklepat. Máte, chceš to má? Jo. Čau, ale prosím tě, ty jsi si rozhodl tenkrát tu televizi. No. Tak já se ti tady koupil s Ruslovou LG televizi plazmovou 140 kůlovou příčku. Příčo, ten nic ne. Tak jsem ti chtěl udělat radost. Děkujeme. Protože máš radost. Že si to budeš vážit. Pejdeň televize. Stalo by to dost lidé. Chudáka třeba. Tak jo lidi, vidíte, že má radost, tak po to nevím to dnes. Už mi to dá přímo namontovat. Jdeme mu to namontovat. Je těžká? No je dost těžká. Tak počkej, já musím udělat. Dělej místo. Dá do míči. Patr, jak jde rozbíjet? Ty packy, ty jsou ještě asi v kamionu? Nebo? Jo, to jsou ještě kamion, co ti pak on donesu. Jo. Má radost, to jsem moc rád, protože by to stalo hrozně Kupujte Tigry od Findio, protože mi koupil novou televizi. Ale televize je dobrá. Televize je dobrá, měla bych mluvat. Má přehrávat YouTube, DVDčka. Takže Pindy zase. Takže zase Pindy, bo. Pindy. No, tak lidi, asi. Tak to vás zkouše. Už za Pindy. Pindy. Takže lidi, já za to nemůžu. Počkej, Pátek. No zase. To nemůžu, podívejte se lidi, co dělám. To je nerozbitou televizi. Prý nerozbitá televize. Co to je nějaký nerozbitý? Kokote, děkuji rozboru display. Já jsem to potřeboval jako telefon. Tak nic lidi, tak já beru kamion a jdu zase koupit novou televizi. Kopu se srčko, ty pičo. Já ti pojedu, vole! Tlář se kudy ty. Jak se jmenuje ten debil? Psychopat. Tohle jsme si nedomluvili. A to tady, už vůbec ne. Tady je logo, vám říkám. Ať se o to neříct. A kurva. Jo. Chceme zaplatit. Dej mu pořádě! Ať se každá, Teď ten naší, Takže takhle dopadla. Já jsem Pátek 13. Já jsem Dimitři. Čau, tady Izovindy. Natáčíme video. V popisku budete mít na mě YouTube kanál. Jo. Bude tam mít tady i na Indio DVD 3, taky v popisku. A my sám sebe nemůžeme v popisku, ne? Tak to beru zpět.
kluci mi dneska udělali radost, dovezli mi televizi, to uvidíte taky ve videu. Určitě televizi za 26 tisíc. Já jsem musel kvůli tobě si udělat papíry na kamion. Kvůli tigru. Jo lidi, takže dneska se dovez dový tigry, všelijaký energiáky. S kamionem. S kamionem samozřejmě, jo. Mě to čurácí. Taše, prosím, ne? No, není vše. Dávali MMA, dávali jsme páku, já jsem ho samozřejmě složil, že ho hajdla. Proto mě zablokovaný krk. Ještě jedna věc, tak mi DVD 3 trhal zub, reálně, s kombinačkami, já vám to ukážu, vydržte. Kurva do píči. Nevím, kde jsou. Kombinačkami střihal zub. Ale kleště. No tak, s kleště mám i trhal zub, ne, to je to je jedno. Otevři hubu. A střihnu mi do jazyčku, takže no. Nemůžu lízat. To je pojde. Ale já mu taky takovou vytrhnu. A piču. Nebo, já si paže nerám. Tende, pocem. Ten má jenom jeden zub. Jo, neplně, že budu dneska žrat a řízej. No. Byl nebo co? A ty dávajte 50 lajků. Normálně to tam mrdejte. Dám si. Tady tu ten tygr, normálně letím. Je tady Vítalek. No přesně. Já jsem zpět! To se ani nechlastal ještě. A mě už někdo prostě volá, takže čau. Čau. Dejte mi like a odběr! 20 pindy, všechny. Drobine, like a odběr, nedostanete tygra za darmo. Pijte všechno. A v kamionech vozíme. Vlastejte! Pindy tygry. Co to mu říká? Ty vole, to tak svině, bo! Ty si píčá, tam si jel? No, prdelky a mě sexy honí nad Ondru vočkem péro. Když točíme. To neznám. No. Já určitě dostat tak popatku, že oni kůru. Dám. Dostat. Ty vole, Dáru, když to točíš furt. Jo. Repíte, tady budeš vítat, nehostrovní křídla, vole. Jo, aha. Jde, jo, vypadám prostě tak, jak vypadám, jo. Já piju Red Bulla. Kokot ISO Indy, 420. Souhlas. Tady je, jo, bříšáky taky. Plus minus, zostanete rádu, že jízda. To je takový, bejte mi křídla, oši. Blikni se už, ty vole. Já vím, že ti stojí pen. Komand. Pátek 13. Pojď. Jenom říct, že prostě nenatáčíš video, že ti bolí kokot. Či to nemůžeš tam dát do videa? Co? Kokota. Samej kokot! A když tam si ty, tak už je to jedno. Vy oči. A kokot. Co? Kokot. Vypadám? Ty pičo. Dobrý. Takže ty, mám novou kérku. Jaj, hej, čau, já vás zdravím, on ještě tady pozdraví taky on. A... Házejte kokoty. Dejte kokota. Mám COVID-21. Co se bude pojednávat o tuto videu? Mě by to docela zajímalo. Do kříže se budeme honit péro. Dnešní video budeme reagovat na Ondru Vlčka, na našeho favorita. Jeho čikčoky. Já to se napiju. Vole, tadano. Ty vole, vytočila jim ukřížit. Jdeme na to Ondru Vlčka, zapínám první TikTok. Jsi připravený? Rozdechávám to, můžem. No, ne. Ty vole, nejede zvuk. Ondra Vlček skončil, chuda. Díci edice nikdy jsem. Chuda. Pokud jsi někdy prdl před celou třídou, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl před rodiči, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl a svedl jsi to na někoho jiného, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl a odešel jsi z té místnosti, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl a našel jsi ve spodním prádle překvapení, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl jinou částí těla,
prst dolů. Pokud jsi někdy prdli jen proto, abys člověka rozesmál, prst dolů. Pokud jste někdy slyšeli prdět Ondru Vlčka na streamu, prst dolů. Pokud jsi někdy prdl tak, že jsi to volal, prst dolů. Pokud jsi někdy kýchnul a prdnul zároveň, prst dolů. A pokud vám tahle edice přišla trapná, dejte radši i ty prsty z nohou dolů. Tak Járo, já nevím, co si mám o tom myslet. Ale... Já nevím, co si zase o tom myslím, to, že jsi asi stejný pičus jako Ondra Vlček, když... Ale stalo se, že jsem šel třeba z takhle potesku a prdl jsem si před lidma. Ale to bylo nechtě, jako že jsem šel a jenom bum! Tak, a pápa to... Ale vidí, hele. Prdíky necháme prdíkem a... Ty cák. To je tric. Ale, napište doma větší. Jo. No. Ale takže už jsou se sami hledat. Jdeme na naši TikTok. Tohle jedno taky natočit, to je dobrý TikTok. A víš proč, jdeš autobusem a takhle se šklebíš do totaku. Ne, on jako... Video vlastně o ničem, jo? Takže v podstatě nevím ani co o to říct. Video prostě o ničem. Video, hlavně abych se nedivil, kdyby to video, co on to vydal, by mělo třeba, já nevím, třeba 20 000 lajků. Taká píčovina. Abych se tomu ani nedivil. No. Everal. Všichni, co umíte udělat něco zvláštního se svýma prstama, nahrajte video na tento zvuk. Já umím například toto. Jo, vidíte. Co? Odro, co to máš za prsty? To nejde. Napište video, co umíte vy se svýma prstama. Ayo, boyfriend check. To si děláš prdele. Já si myslím, že ta ukáže jako číču, ale ta ukáže debila. No. Jo. No, Odro, já jsem úplně hořím, nebyl mi. Pomeraň s kůrou. Mazací sír. Bude těhotné. Čokoládová proteinová tyčinka. Tak Ondro, jestli po tuto videu si nešel rovnou se posrat, Hele, dá se, aby byl kluk těhotný. Ty počkej, jdeme pro pátka. To... Ondro, nedej se, víš, že tě miluju, kurva, ne? Banán? Pátkovo? Pátek! Bože, je tvůj banán! Pojď se podívat, má banán u mě! Pindura. Banán? Pátkovo. Slaná tyčinka. To je pindilo. Goblik, to jsou moje kohu. A to má kolik má schlednutí. Slaná. Já nevím, co tomu říct, mě má jezdit z toho kuka špatně. No, to je prase člověk. Kde jsme to skončili? Na ministerstvu. Proto má jenom 5 lajků. A prostě jaký video, kde děláš takhle, uděláš takhle, ukážeš jazyček, zoubky a má to třeba 10 000 lajků. Co tomu říct? Jeden dál. To je. Vrata lopata, ty kokot! Pindě kokot! Podle mě, vole...